Víte, proč jsme se tady dneska takhle sešli? Nevíte, tak to bude velké překvapení, ale překvapení to nebude pro vás, ale bude to velké překvapení hlavně pro naši jednu paní kuchařku, která se jmenuje Renata. A věděl někdo příjmení? Ano, paní Renata Dvořáková. A bude to překvapení pro ní, protože my bychom se s ní jako třída chtěli co? Rozloučit. A proč? Věděl někdo proč? Protože odchází do důchodu. Odchází do důchodu. A když někdo odchází do důchodu, tak vlastně kde bude pracovat? Bude se nám to získat. Jo, a proč se nám to bude získat? Protože vařila dobře, vařila výborně, na jedničku. A já se vás zeptám, pamatujete si na nějakou její pochoutku, kterou nám ona vařila? Rajskou. No ale to je třeba pomáhali jiné paní kuchařky. Ale ona Uchtičky, ale ona vařila něco přímo pro naši třídu. Co to bylo? Uzla. Ano, vařila s námi, pekla, smažila s námi uzla. A lomní, když jsme měli tu pohádku Českého Honzovi, tak nám napekla nám výborné ukty, které byly skvělé. Takže to byla moc dobrá paní kuchařka, ona teda je stále rozhodná, ale už tady když bude pracovat nebude, ale my si budeme přát co? Aby někdy k nám sem do třídy a třeba... A uvařila nám třeba nějakou... Hele, víte, co mě napadlo do toho? Co? Že ona, když bude být v důchodu, tak bude mít spoustu času, že by tady s námi klidně mohla spát. A mohla by se nás starat a vařit nám, že jo? Jo! To jsme chytrý, ale... No ale paní kuchařka samozřejmě se s námi loučí a všem dětem v celé škole poslala Líza